Dámy a pánové, dovolte, abych pozval na podium prvního hosta, kterým je Vojta Kotek! Děkuju, dobrý den. Děkuju, je to krásný, slyšet. Já teda musím říct, že Vojta už tady jednou byl. V roce 2011 v lednu to byl vůbec historicky první host tohoto pořadu. Hmm. Takže už tady jednou byl, potom myslím ještě jednou. Ale je to jednou. Pravda. A ty jsi mě tenkrát, myslím si, s kým jsi mě to zval? Kdo tam byl se mnou? Byl tam s tebou Jiří Štěpnička a tehdejší ředitel Národního divadla. Ale takhle to bylo. Ty jsi mě totiž říkal, že jsi si chtěl tenkrát pozvat, že jsi měl dvě varianty. Buď Václava Klause, anebo mě. No. Což je dost... No tak stejný iniciály. Jo, takhle jsi šel, jasně. Rozumím. Prostě podle telefonního seznamu. Ano, ano. Chápu. Vyšel jsi mi. Můžu nabídnout vodu, nebo? No, vodu, vodu? Aha. Máme v zákulisí něco, co můžeme nabídnout panu, panu Kotkovi? Žízeň mám. Žízeň? To ano. Máš velikou. Ano, děkuju, krásně. Ušetříme za skleničku. Jeho teda mnohem míň, než jsem čekal. Ale... No tak v zákulisí jsou další hosté, také mají žízeň. A ty se rád podělíš. Konec konců je to pouze rekvizita, takže zbytek vrátíš. To, to pivo je gumové. Tak. No ale... Teď u mě, že bychom udělali nějaký oslý můstek. Ano. Já myslím, že třeba takový pan Werich měl taky rád pivo. Určitě. No? Ježišmarja, ten měl strašně moc rád pivo. A i dobrou zábavu a všechno. Ty asi narážíš na to, že ho teďka hraju. Vě? Ano, že ty tady za rohem zkoušíš představení a budeš mladý Jan Werich. Budu mladý Jan Werich, no, moc se na to těším. Mám z toho teda pořád trošičku vítr, musím říct. Přece jenom je to závazek hrát takovouhle personu. Ale mám štěstí, že jsme na to dva. Že ho nehraju sám, že ho hraju ještě s Vaškem Koptou, který hraje vlastně toho Jana Wericha v době, kdy byl už starší. Já hraju vlastně toho mladíka, kterýho si nikdo moc nepamatuje už, jak jako vlastně vypadal a co dělal. Takže jsem z toho trošičku jako takhle vybruslil lehce, no. Já, jak na tebe přišli? To jsem se taky ptal. Taky tal. Tak já nejsem říkal, první. Proč já? Proč pro boha já bych měl hrát Wericha? On říkal, tak jsi takový kulatej. Jo, takhle. To mě taky urazilo, musím ano, ano. Říct, jako... A přitom jsi zhubnul, viď? Přitom jsem strašně zhubnul, říkám, ale to já teďka jsem právě, já jsem teďka dost článk, jako, říkám, ale hele, to je až za rok. Jo, takhle. Oni věděli. Že bude karanténa. To dopadne, jako kdyby tušili, že bude karanténa a že už zase tak úplně hubenej nebudu. No ale tak to musí být těžký, ne, hrát Wericha? Nebo ty tak máš ho načtenýho, všichni ho známe? Jo, no ale o to je to možná těžší, no. Já, když jsem vlastně hrál třeba Františka Štěpána, tak jsem byl rád za to, že ho vlastně vůbec nikdo neznal a že vůbec nikdo neměl ani ponětí o tom, kdo to vlastně je. Ale hrát Wericha je samozřejmě úděl, ale tak my tím, že to hrajeme na divadle, tak to je, vyžaduje určitou nějakou nadsázku. A není to jako ve filmu, kde se člověk snaží o nějakou přesnější kopii, my se tomu snažíme spíš jako vyhnout nějakým jako imitacím nebo něco, aby jsme nesklouzli jako k nějaký karikatuře úplně. Jako. Ne, ale já myslím, že je to tam. Mimochodem, ta hra je snad o tom, že si starý Werich jakoby povídá s mladším o svých ideálech splněných, nenaplněných snech? Je to tak, je to vlastně takový i dialog mezi tím mladým Werichem a starým Werichem. Dá se říct, že i ten mladý tam v jistou chvíli může plnit určitou roli nějakého svědomí, ale snažíme se nějakým způsobem vzdát mu poctu a projít tak nějakým způsobem jeho život v těch dvou hodinách, což je samozřejmě velmi náročný, je to velká zkratka, ale strašně se jako máme z toho radost, že můžeme zase hrát divadlo a právě o Janu Werichovi a zrovna na Kampě. To si myslím, že je jako krásný start toho všeho. Můžete přijít do divadla. Prosím tě, no, ty jsi zmiňoval Štěpána, tam já jsem slyšel, teď se točí třetí série, tam je ti 57. Já nechápu, proč tomu Werichovi musíš hrát jenom toho mladýho. Ano, je to tak, já teďka vlastně hraju Františka Štěpána, když mu bylo 57, ale to je jenom díky... Ve zlíčení. Díky umu našich maskérů, který ze mě skutečně udělali, tohodle z toho dětka. Je to teda neuvěřitelný. Pardon, ne, já jsem se vás nechtěl dotknout. To se omlouvám, jsem to trochu mám. Vy jste v pohodě, vy máte roušku, jako, ale... Ne, to jsem je, to jsem nechtěl. Ne, dětka, ona ta maska vypadá mnohem starší. Jako. Ne ta vaše, co máte, ale...
Já vám říkal, že byla výhoda, dokud jsme nemuseli nosit roušky, no. Já přijdu znova. Ne, ale tam skutečně je to pro mě jako zábavný, ale zároveň je to velmi náročný, protože to, než na mě naplácají všechen ten make-up a to zestaření, než jako vlastně proběhne, tak to trvá zhruba 3 hodiny. Co čili? Já přitom vlastně opravdu sám stárnu. Ano. A sedím na maskerském křesle většinou třeba tak ve 4 ráno, což taky sedí, protože přeci jenom už ty starší lidi, že jo, ta nespavost a takhle. Víte, o čem mluvím? Takže se do toho tak jako vciťuju vlastně vždycky na tom maskerském křesle, ale je to jako moc hezký. Já jsem strašně rád, že jsem mohl s tou rolí projít vlastně všechny ty 3 série, zatímco ty rakouské herečky se musely přeobsazovat. Jo, takhle. Tam ty 4 hodiny nepomohly, jo? Ne, no. Já se jenom těším, až budou jednou vycházet ty články. Vojta Kotek omlouvá se, nechoval jsem se vždycky k ženám jako gentleman. No. To se může stát. No, ale já je nepřeobsadil. To je pravda, přijde příště jiné publikum. No, ale prosím tě, a tak ty to teďko hraješ hodně v Betlémské hvězdě, tak si zahraješ postavičku nějakou neukázněnou. Teď vůbec jedeš. Neukázněnou postavičku, no. No, ve filmu Betlémský světlo, který režiruje Honza Svěrák, mě se to totiž trošičku jako vymklo z rukou. Já jsem tak nějak počítal s tím, že ten rok 2021 bude probíhat v té naší branži podobně jako rok 2020. Dovolená. Dovolená je silný slovo, ale říkal jsem si, že většina těch věcí se stejně zruší, takže si můžu dovolit říct ano na více místech. Že jasně, že to nějak beru všechno. Jo, stejnak to nebude. Hele, já tam mám dělat divadlo, ale to asi nebude. No a trošku se mi to vymstilo, protože se najednou všechno vlastně konalo, což je skvělý, protože jsou to všechno hrozně fajn projekty a je super, že se zase jako dá točit v nějakých jako měřítcích. No ale mě to poslalo trošičku do smrti. No. Jo. Hlavně jsem se dostal do takové situace, že kdybych já, nedej bože, se dostal do nějaký karantény, tak netočí polovina Prahy. Jako. Protože jsem byl prostě jako ve 3 různých projektech najednou, ale mám z toho strašnou radost, protože to všechno bylo hrozně fajn. Jako. Takže asi hodně jsi takový rozlítaný, předpokládám. Jo, no, ale... Lítáš z místa na místo, nebo jezdíš na motorce, předpokládám. Ne. Abys to objezdil všechno, že jo? Ne, no tak bylo by to asi jednodušší, ale ne, tak nechávám se vozit už teďka radši, dávám na sebe pozor. Takže motorka ta je někde daná? Ta je tak jako by ve šrotu, no. Až takhle? No ne, tak to je dobře, že se... Jo, tak já jsem rád, že chodím a jsem rád, že jsem tady a že jsem vůbec mohl dělat dál tu svoji práci, protože taky jsem se mohl přijet na kolečkovém křesle ještě, no. To by nebylo hezký. To ne, no. Takže v plný síle. Jo, v plný síle, dokonce už mi na těch mých polámaných zádech kolegové v divadle sedí. V rámci choreografie. No jistě, jistě. Samozřejmě, ne, že by tak jen tak přišli a sedli si mi na záda, nebo mi na ně vlezli. Ale jo, funguje to všechno tak, jak možná snad i líp než předtím. To ti někdo řekl? Ne. Skromně. Ne. No a tak z těch rolí, co jsme ještě, tak ještě budeš mít teorie touhy. To mě zaujalo, tam hraješ kouče? Tam hraju vztahovýho kouče. Mm-hmm. To jsem si zahrál, musím říct, docela s chutí. Jo. Že já sám jsem tím coachingem jako všech možných lidských oblastí, které se dají dneska coachovat, velmi pobavený občas. Na kolik máš kouče? Můžeš mít kouče, já nemám žádnýho právě, ale... Chceš nějaký? Ale ty něco takového děláš? Ne, ale můžu ti doporučit, mám řadu, vlastně většina mých přátelů se živí jenom jako koučové. A ty k ním chodíš? Ne, ale rád šířím jejich rady. Takže kdybys potřeboval kouče nějakýho? Ale no právě tohle je vlastně... Na to, jak si naplánovat čas, aby si nebyl ve smrti, jo, na to jsou koučové. Jo. No tak to já nepotřebuji, já mám takovou obsesi plánovací, já to miluju. Já mám strašně rád ten diář, to je jedna z mých nejoblíbenějších aplikací v telefonu. Ano. Kde si můžu prostě barevně označovat všechny ty věci, dávat ty kolonky přesně a všechno, když to zapadá, tak je to úplně skvělý. Já mám tady tuhletu úchylku takovou, jako... Takže ty na všechno potom, říkáš ano, aby si to mohl zanášet do diáře. Do diáře. Kolik natáčecích dní? 30. Mám strašnou výbor. Radost jako z toho dne, když potom, a je úplně jedno, jestli jsem udělal něco dobrýho během toho dne, ale když to navazovalo na sebe, tak to je úplně, to je slast, jako když opravdu
skončím někde přesně, v kolik jsem skončit měl a cesta mi trvá přesně jenom těch 20 minut na tu další věc. Z toho jsem jako úplně nadšený. Sice přijdu většinou jako s jazykem na vestě večer, ale jakmile to takhle zapadá, tak já, mě to nabíjí energií normálně. Moment, takže ty ráno si sedneš, říkáš, tak tohle ta práce od do, pak mám 20 minut na cestu. Ne, to ráno, večer předtím. Večer předtím. Večer předtím, ráno je pozdě. Ano, ano, to už by byl stres. A když ta cesta se nedaří? Dopravní zácpy. No tak jsem strašně nerudnej, samozřejmě. To jako, sařveš toho člověka no, na no, každopádně, okamžitě. Ale to plánování obecně mě jako hodně vlastně naplňuje. Jak jsi to dělal, než byla tyhle aplikace? To jsi měl diářky? No měl jsem diář, já když jsem byl malej a chodil jsem ještě jako na dabingy hodně a do školy, tak jsem nosil kapsáče, to se tehdy nosilo. Takový jako kraťasy, kapsový tady a v jedný jsem měl peněženku tady a v druhý jsem měl diář a klíče od baráku a telefon, takovej první malej, úplně jako ten vyklapávací růžovej. Tehdy byl ještě malý ty telefon. No, já měl růžovej, táta mi koupil růžovej telefon. Možná chtěl hodčičku na pomsta od něj, ale to, a to jsem nosil a musel jsem si kupovat přesně takový malej diář, který se mi jako vešel do té kapsy. A v tom jsem si to teda ne barevně označoval, ale tam jsem měl vždycky v kolik jdu jako na dabing a v kolik pak musím zpátky domů už být jako, nebo abych se naučil nějaký věci do školy a tak. Ale pamatuju si právě, že jsem to všechno dával takhle do těch kapsiček a připadal jsem si, že takhle už prostě můžu chodit po světě a normálně existovat. Jako když ten Honza má ty buchty v tom ranečku a jde, že nic víc vlastně nepotřebuješ. Máš ten diář, klíče, telefon a peněženku a jdeš si. A šel si do dabingu. No a ty barvičky dneska fungují jak teda? Nebo kdybych chtěl taky stáhnout tu aplikaci? To je normální diář, co máš prostě v takových těch nakousnutých jablíčkách. No. Jako, tak to tam normálně existuje. A právě, že skvělý, já jsem teďka objevil, já se v tom zas tolik nevyznám, ale teď jsem objevil, že si tam můžeš opravdu barevně změnit, která ta věc jako je. Takže jsem si třeba napsal, teďka, když hrajeme Vericha, tak já jsem tam ještě alternovaný Honzou Nedbalem. A napsal jsem, že jsem si říkal, když se něco stane, tak abych věděl, že se ten večer taky hraje, ale jak poznám, že ten večer hraju já, a ne, takže to, co hraju já, je červeně. Počkej, a to, co hraje Honza, je modře. No. Jo, a ta červená rovnou ti jakoby, jo, dá takový alarm, hraješ, prostě, jo. Takže a dá se to vyměnit i za spoustu jiných barev. Já jsem myslel, že jsou tam třeba jenom 2-3, ale je tam jako celá škála barev, který já ani nevím, jak se řeknou, jak se pojmenujou ty barvy. Je tam třeba pštrosí, nebo... Ne, to je blbost. Plameňáková. Plameňáková. Prostě, jako, jo. Růžová. Já jsem viděl ty vaše šaty tady, tak jsem si říkal, že to bylo... Vzpomněla plameňáková. Tak je to, no to plameňáková, prostě spoustu různých barviček, no. Nic, já se napiju. Takže večer co večer hledáš jakou barvičku... Přiřadit k čemu? Nejhorší je, když se mi pak stane, že narazím na něco, co už třeba jsem zapomněl, že jsem si tam tou barvou vyznačil a teď to musím všechno předělávat, jako. To jsou takový moje neštěstí soukromí, no. Jo, a jinak jako ale v ostatních oblastech života jako dobrý. Jo, ale jako pozoruju to na sobě čím dál tím víc, že já jsem nikdy nebyl nějak pořádnej. Jo. Já jsem jako... poměrně dokázal žít jako opravdu... Můžeš to rozvíst? Já nevím, že se kolem mě prostě válely takový ty chomáčky prachu, takový to, jak když máš ten western, jo, a po té prérii tam jede takový ten... Takový ty asi takhle... Takový ty, no. Tak podobně zvící prostě stejné velikosti chomáčky prachu jsem měl v bytě a vůbec mi to nevadilo, ale čím no jsem... No tobě. Jako, no jasně, no, a čím jsem tak nějak starší... Vy budete rozumět. Tak tím víc jako přicházím na chuť tomu pořádku a taky mě baví, že doma mám ty věci, že vím kam šáhnout a prostě rovnou tu věc najdu, že i kdybych třeba oslep, jo, nedej bože. Co by si počínala tam... tvá aplikace? Zůstala by černobílá. Tak bych prostě věděl, kde ty věci najdu. A postupem času zjišťuju, že mě to víc a víc jako uklidňuje, když jako jsou věci na svém místě. Já nevím, to, máš to jako tak, nebo máte to taky? Je to jako normální, že se to děje s věkem až jako... Ale víš, jaký to může mít nás? Děje. No jenom do určitého okamžiku. Pak se zase láme.
pak už nenajdeš nic, furt ty pánové něco schovávají, že? No ale ono je to pořád na stejném místě, akorát ano, ty už to nenajdeš. No takže máš takhle naplánovaný den, tady máš jako dost času dneska? Dneska? Dneska máš tady dost času, jako jo. Jo, já už jsem počítal s tím, že... Bude spoždění. Tuhle tu kolonku, 7 pádů jsem si protáhnul víceméně až do půlnoci, že uvidíme, jak to tady dopadne ještě. To by mě taky zajímalo. Prosím tě, ty jsi zmiňoval, že jsi začínal jako kapsář, jako ten kovboj s těma. V dabinku to ti bylo kolik? To mě bylo... Já jsem začal dabovat, když mě bylo 8 let, ale takhle, že už jsem jezdil sám na ty dabinky, tak to bylo později. To mě bylo třeba 12. Do té doby mě vozila máma, nebo jsem jezdil i s babičkou, že se mnou chodila na dabinky. Jo. No. Ona čekala, že to. No, my se ostatně můžeme podívat na poslechnout si a podívat se na tvůj dabing. Jo. Měl by to být snad jeden z prvních, jestli si vzpomeneš. Krásný film, mimochodem. V naší učebnici stojí, že člověk musí být pokřtěný, aby spasil duši před věčným zatracením. Správně. Ptáš se na tohle? Ne, ne. Ptám se na svou tetu Denise. Není pokřtěná. To znamená, že se dostane do pekla? To rozhodně ne, Joshua. A tátův nejlepší přítel taky není pokřtěný. Tak se Joshua, taky... Joshua, asi jsi to nepochopil. Ty, Vago. Tak takhle jsi daboval, pej. Ty brďo. Poznáváš se? Ne. No vidíš. A kam se dostal daleko? Ale ověřoval jsem to pro titulku, seš to ty. Jo, ale jo, to jako asi jo. Jako jo. Já vím, že z těch starších filmů, kdy se jako zaslechnu, takže to je takovýhle pisklavej hlásek, jako, že by to jako asi sedí, no. A 98. to je, počkej, to mě bylo 10. No. No. To jsi byl asi... mezi babičkou a kapsáčema. Bylo někde, ano, na půl cesty, no, ale no, je to dlouho. Já si vzpomínám, že právě v České televizi, když dabovali děti, tak tam se vždycky stálo a měli tam jako takový vysoký pultíky, na který si člověk jako dával takhle ty texty a mě vždycky museli přinést bedničku, abych si na ní jako stoupnul a dosáhnul vůbec na ten mikrofon. A když jsem potom režíroval svůj první dabing, tak jsem si pozval na takovou jednu roli Jirku Dvořáka, který přišel do toho studia a takhle na mě celou dobu koukal, když jsem jako ho měl režírovat, a říká, já mu říkám, Jirko, co je? Říká, já si vzpomínám, já vidím před sebou ten okamžik, kdy jsem vedle tebe stál a tobě museli dávat bedničku. A ty mě tady budeš říkat, jak to mám dělat, jako. No, Jirko, ale ono to bude rychlý, já tě mám asi jenom na 3 věty tady do toho filmu. A od té doby jsou kamarádi. Na druhou stranu, nebuď skromný, ty jsi už, pokud vím, v 10 letech, což je zhruba v této době, myslím, režíroval Marka Taclíka. No, ale tak jako takovým nějakým omylem. Takže mu to nestyděl už v té době. On to tak jako velmi mile říká, že se nechal, ale Marek Taclík tehdy naskakoval do nějakého zkoušení, co jsme dělali, představení Richard III., a hrál tam Peca, Jiří Pecha, královnu Markétu. To bylo podle takového toho starého formátu, že v Shakespeareovi hrajou vlastně ženský role muži. Uh-huh. A Peca tam měl vlastně nějaký výstup jeden, který já jsem měl poměrně nakoukaný, a tím, že ještě i v té malé hlavě bylo prázdno, tak jsem si pamatoval úplně jako všechno. A Marek Taclík přišel a vůbec nevěděl vlastně, jako kam má jít, kde co. Byla to nějaká první zkouška. No a já jsem mu to nějak začal vysvětlovat, jak to má dělat právě i při průběhu, vlastně při průjezdu té zkoušky. A tak jsem mu jako buzoral, sem pojď, ne, ježišmarja. A teď jsem mu říkal i ten text, co má říkat, jako... V desetiletej. A on jako pak jako přišel do toho zákulisí, říká, prosím vás, co je to za dítě? A Jiří Dvořák říká, to je takový, co má bedničku v dabingu. A jednou nás bude všechny režírovat. Tak na režisera to potom dotáh. Ale ty už jsi měl, pokud vím, zaděláno na nočníku. Ty jsi někde vyprávěl, že jsi recitoval už od, jako úplně od malý. Je, no, tak jaký dítě nerecituje jako od malá? Já třeba, ale... Ne, já mám nějaký, naši mají, nebo máma teda, má nějakou VHSku, kde sedím na nočníku a recituju básničky a já nevím, prostě tři a nějakého Jiřího Žáčka nebo něco takového a kinklám se u toho tak jako nebezpečně do rytmu.
ale je to jakoby na linu, takže je to jako vlastně docela bezpečný. Ano. I to kinklání. A tam nějak asi jako vzniklo něco, že tehdy můj prastrýc, který dělal v dabingu produkčního, a já jako poměrně malý dítě jsem uměl už jako číst a celkem i plyně. Jako v Kulicha. Tak ať máme mindrák tady, my starší. Ne, ono to totiž, to, já jsem začal jako pod vodem číst. To se dělá jak? No, já jsem měl strašně rád takový ty komiksy jako o Kačerovi Donaldovi. A tam jsou ty věty v těch bublinách, že jo. A mě to máma nějak předčítala a já jsem si zapamatoval, co kde, v který bublině vlastně je. Se říká. Co se jako tam říká. A pak jsem machroval na své starší bratrance, že umím číst, protože jsem přesně jako koukal na ty jako bubliny, kde to je a otáčel jsem stránky a oni z toho měli hrozný mindrák, že mají prostě v rodině tak jako pologeniální dítě jako a oni nedají dohromady ani máma mele maso jako. Hele, kdy ta bublina praskla? No, když jsem přišel poprvé do dabingu. A dali mi text, který jsem ještě nikdy neviděl a máma mi ho nepřečetla. Co jsi dělal? Ne, tak samozřejmě to bylo asi trošičku jinak, ale to bylo později, jako potom, když už jsem šel poprvé do toho dabingu, ale nějak asi takhle to jako vzniklo, no, že jsem byl takovej, jako, že jsem se do toho docela jako hrnul, no. Takže takový soutěživý typ, dá se říct? Ne, ale ne, že ne. Mě to zajímalo, tak protože já jsem vyrůstal, dá se říct, v divadle, jako, a to sice u Cimrmanů, protože můj tatínek tam hrál a dělal vlastně takovýho jako manažera tomu divadlu, začínal tam jako kulisák a jako malýho mě brával do zákulisí a já jsem vlastně to divadlo poprvé začal vnímat jako takhle tady, jak je třeba to světlo nahoře, tak k tomu u Cimrmanů nebo na Žižkově vede takový žebříček a dá se tam nahoře jako zalíst. A tam já jsem vždycky sedával a koukal jsem na to jeviště a vlastně jsem to divadlo poznal z tohohle, z toho úhlu, že jako ne před těma, ne jako z pohledu lidí, ale takhle jako ze strany a vždycky jsem nějak tak jako věděl, že tomuhle tomu jako rozumím, že vím, co se tam děje a že bych to chtěl jako nějak dělat, i když jsem viděl teda později už Pleše pánů. Nelesklo se to trochu? A vlastně jsem slyšel, co oni si tam jako špitají během toho, že třeba řeknou větu a něco si ještě takhle jako špitnou jeden druhýmu a vznikají tam různý nějaký fóry ještě jako mezi nima. Co si špitnou? A no to, já jsem byl třeba u toho, když vzniklo jako jedna z legendárních jako dneska už replik, kde v Záskoku to byla taková situace, že se hrálo nějak po delší pauze, po prázdninách, kluci to neměli takzvaně oprášený, takže si úplně ty texty jako nepamatovali. Najednou kluci, jo, jako. Co? Víte, kolik jim je? Ne, že najednou jsou to kluci. Tady no, paní se jako děláš. To jsou kluci, to jsou dětinové. Ale no, prostě neměli to nějak jako oprášený a v Záskoku je vlastně, že jo, zvědavý invalida Jirka Karásek, který vlastně je v rámci toho představení taková nápověda. Takže slouží i těm klukům, že jim skutečně jako napovídá. Přitom, když je to potřeba. A je tam jedna právě situace, která je i v té hře, že se napovídá. Dám tam, k čemu je dobrá ta závěť. Ta závěť je dobrá na podpal v kamnech, takže co tam dám? Dám tam noviny, aby se to jako rozehřál nějaký třísky. A teď tam začali tak jako improvizovat. A Láďa Smoljak byl trošku ztracený, že nevěděl úplně přesně, jak to jako bude dál nebo něco. A Honza Kašpar mu napovídal uhlí, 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 uhlí. Huhli. A Láďa Smoljak řekl, já slyším jenom huhli, huhli. A od té doby to v tom představení vlastně jako zůstalo a do dneška se to, myslím, říká, no, že tam pořád vznikají takovýhle jako takovýhle drobnosti. Ne, mě se líbí, jak se tady rozhlížel, protože tady Cimrmani začínali, no, ale to nepamatuješ, viď? To nepamatuju, ale táta jo, táta určitě jo. Ale no, je to jako kus historie tady, no. Tady nad těma dveřma z druhé strany je vlastnoruční podpis Václava Havla, je tam napsáno, Cimrman nás všechny přežije. Je to tak, že jo? Ano. Je to tady takhle. No. A já mám tady tuhletu vlastně jako repliku toho voskinovaný ten podpis, mám doma taky nad dveřma. Tak to a vlastně ta beseda je jako... jsme to i měli jeden z prvních koncertů s kapelou,
je to takový, má to tady něco do sebe, no. To je pravda, ty jsi vlastně muzikant. A já jsem zpátky, jsi soutěživý, protože ty ještě spolumoderuješ jeden pořad, Máme rádi Česko, taky s muzikantem. Mm. On furt vyhrává. No. A dělám, co to musí dělám. Být strašná deprese. Ale ne, je to strašný, je to příšerný. Já to, to ty nemůžeš nechápu. Nějak domluvit s těma scenáristama, aby ti dali taky scénář. Ale já se snažím. Já, ne, nám nikdo nevěří, že to jako není nafejkovaný, že to není prostě nějak, ani fakt není prostě, ale já se opravdu pokouším, já dělám, co můžu, jako. No to říká Geňa v partičce taky, ne, když hádá. To je, ne, tam je prostě, to je to kolo, jako jo, to je nějaký mechanismus, prostě normálně, je, nevím, prostě klasika, kolo, jako točí se, ne, no. Jo. A tam je nějaký asi čep, jo, který se buď různě utáhne, anebo povolí, jo. Takže režisér toho pořadu, Michalček, samozřejmě říká, že je vždycky lepší, když je povolený ten šroub, aby se to co nejdýl točilo, aby to napětí bylo co největší. Takže jo, povolujou, aby se to prostě co nejdýl točilo. A už to povolili natolik, že když tam prostě Libor Bouček potom v jednu chvíli jako moderátor přidává na to kolo 100 a 0, jo, to jsou takový dvě, jako prostě, no vy to asi znáte, tak se jako začalo dít, že se to začalo převažovat, to kolo. A že to takhle jako stejkalo, jako jo, úplně. Že to bylo tak moc povolený, že to prostě jako převážely už ty přidané čísla. A já jsem říkal, to snad není pravda, jako. A vytočil jsem něco a samozřejmě to potom jako zabralo, jo, a stáhlo se to prostě o nějaký číslo jinak vedle. Tak říkám, kluk, ale stejně jsem prohrál, jo, prostě nula, jo, nebo jednička, nevím, prostě prchař na to stejně vytočil 50, i když to bylo a říkám, prostě nás, kluci, utáhněte to, protože to je blbý, jo. Už jsem si říkal, tak aspoň něco zkusím, prostě nějak se do toho jako pustím. Říkám, kluci, utáhněte to, protože to je blbý, jo, když je vidět za tím Liborem, že se to takhle jako stáčí, to je, hele, mě nejde o to vyhrát. Jasně. Ale vůči těm lidem, co na to koukají, je to blbý. Prostě řeknou si, to je cinklý. A tajně jsem si říkal, tak teďka je moje chvíle, prostě je to utažený. Tak jsem si to párkrát před tím pořadem, ještě než jsme začali točit, jak jsem to vyzkoušel. Hodil jsem 50. No. Na druhý pokus asi taky nějaký 25 nebo něco. A říkám, dobrý, nebudu to pokoušet. Jasně, jdeme na to, jdeme na ostrou. Jdu tam, chrš, 1. A prachář zaručeně prostě 50, ale já to nechápu, on prostě, jako ví se o něm, že sem tam zajde do kasína prostě. Já jsem s ním zažil pár takových momentů, kdy ty majitele kasín pláčou, protože pan prachář vybral úplně, jako. Ale zažil jsem strašný věci s ním teda, jako. Ale... Ale tak povídej. Ne. Dobře, tak když tak to vystřihnete, se pak poradím. Ale my jsme... My jsme točili 50 v peci, nebo vlastně jako ve Špindlu, ale prostě a Kuba jel pár večerů, jel prostě jako do pece. Ne, to bylo jinak. Když jsme točili 50, tak jsme měli takový jako takový trénink na to natáčení a jeli jsme do pece pod Sněžkou a to byla taková velmi blbá zima, že nebylo moc sněhu, bylo málo lyžařů jako a my jsme tam byli už někdy na konci sezóny, březen nebo něco takovýhleho a Kuba šel ten večer tam prostě do nějakého non-stopu, do nějakého kasína, jakože teda prostě něco jako jo. A tak tam něco jako mačkal, já nevím, jak to jako to se dělá úplně přesně, ale mačkal, no a vyhrál asi 100 litrů, nebo něco takového, jako jo. A bylo 3 ráno a on teda, že by si to vybral, jo. A ta paní, která tam obsluhovala, tak úplně zbledla a volala svýmu příteli do Turnova, který ten non-stop vlastnil, který ulehl ten večer s pocitem, sezóna na hovno, ale nějak jsme to přežili. Ve 3 ráno ho zbudila a řekla mu, prosím tě, je tady pan prachař. Řekla, no dobře, tak je tam prachař, no. No ale on vyhrál 100 litrů. A pan prachař si tu hodinku počkal. Ještěhle ten chudák z Trutnova přijel. A vysolil mu to. Já nevím, jestli to vůbec můžu říct. Můžeš. Můžu, jo. Kubo, promiň, ale to máš za to prostě.
nemáš vytáčet tu stovku pořád. Ale jinak jste kamarádi, viď? Ne, my jsme velký kamarádi. Tak za 100 tisíc. Vážně, ne, ne, ne. Jako ta soutěživost, samozřejmě, ten pořad vás strhne. To je jako, člověk se neubrání tomu, ale víceméně to jako končí samozřejmě tím příchodem do těch šaten, pak nějakýma 10 minutama, kdy spolu nemluvíme, a pak už je to zase dobrý. Do dalšího natáčení. Asi tak, no. Kdy se natáčíte? Uvidíme, já doufám, že snad brzo, že se podaří ještě udělat nějaká další série. No konec konců už nám udělali takový ty pultíky s jménama, jo, což bylo asi drahý udělat. Jo. Možná to platil prachář. Ty kapitáni se tam jako často střídají, jo. Ale teďka je tam už na tom pultíku napsáno Vojta a je to takovýma těma písmenama, co blikají, co svítějí. Takže myslím si, že mě jen tak nevyměnějí teďka. Slyšel jsi, že to má od září dělat Dick, jo? Leda, že by to dělal Dick. No, od září. To se nestane. Vojta Kotek! Je to tvoje.